Tento festival znám, vím, že je to v letošním roce již 8. ročník a musím říct, že je to určitě jedna taková skvostná perla mezi těmi všemi folklorními festivaly, které se pořádají v rámci Zlínského kraje. Je to prostě nějaká výjimečnost, která nemá vztah k folkloru, má vztah prostě k tomu tanci jako umění jako takové. Tak je to zcela určitě výjimečná záležitost, protože tak, jak jsem řekl, nemá tady žádné období a zcela určitě to může být jak zajímavé pro lidi, kteří jsou zaměřeni na taneční umění, ale může to být zaměřené i na lidi, kteří přijdou jenom se podívat na něco výjimečného, mít jaksi ten větší rozmanitý pohled na tanec, než tak, jak jsme vlastně zvyklí my, kteří navštěvujeme běžně folklorní festivaly nebo se podíváme na nějaké bály, na nějaké plesy či třeba i nějaké taneční soutěže. Protože, jak říkám, je to spíše ta oblast toho uměleckého tance, k čemuž se člověk přece jenom během roku tak často nedostane. Tak to je určitě věc, ke které se dá z už B-Art jenom gratulovat. Znamená to, že tento počin je velmi významný a vysoce hodnocen, jestliže je v tuto chvíli také podpořen finančně z norských fondů. Je to věc, která nejenom určitě těší, ale také zavazuje, protože součástí takové podpory jsou vždycky další povinnosti, které je potřeba potom dodržovat. Takže, jak říkám, vnímám to jako záležitost, ke které opravdu ze srdce blahopřeji. Tento festival je ze strany kraje podporován přinejmenším tím, že hejtman přibírá pravidelně záštitu nad tímto festivalem. V současné době vlastně probíhá hodnocení žádostí z Fondu kultury o financování kulturních aktivit, takže pokud budou splněny všechny podmínky poskytování dotace, tak věřím, že zcela určitě bude v letošním roce tento projekt podpořen a bude moci Zlínský kraj finančně přispět právě z Fondu kultury. V tom Fondu kultury máme opravdu spoustu žádostí a co se týká rozmanitosti kultury, tak od klasických prostě tancovaček přes folklor, přes pořádání různých kulturních aktivit až po takové výjimečné kreativní kulturní záležitosti, jako je právě Tanec Valmez. Tak je to velmi významný počin, vnímám to jako záležitost, která má také souvislost, protože Zlínský kraj má dokonce v Norsku družební region, je to region Hedmark a tohle vnímám jako záležitost, kdy přece jenom se zase i Norové dostanou k nám do Zlínského kraje a o to vlastně v rámci nějakých těch družebních vztahů mezi regiony jde. To znamená, lidi, kteří žijí na severu, tak se přijedou podívat do regionu Zlín a budou moci poznat nejenom ty tradice a kulturu, která je tady běžná, ale také budou moci poznat mentalitu lidí a poznat to umění, které dokážeme i my tady u nás na regionu Zlín nebo na Valašsku, Slovácku, Hané dokážeme realizovat. Určitě dneska je velmi důležité, jakou dáme nálepku jednotlivým akcím a myslím si, že toto heslo je velmi příznačné. Pokud už máme 8. ročník, tak ono opravdu, to Valašské Meziříčí je městem tance a můžeme říct, že v těch termínech, kdy se bude pořádat tady tento festival, tak se stane možná přímo evropským městem tanečního umění. Lidi, kteří přijdou na tento festival, aby byli velmi spokojení z těch produkcí, které tam uvidí a aby si odnesli spoustu krásných zážitků.